srdečně vítám. Sešli jsme se tady v podstatě naposledy. Vám děkuji rodičům za spolupráci. Dětem za chvilku popřejeme, až nám předvedou, jestli můžou jít do školy, jestli můžeme teda pustit s těžkým srdcem, že jsou rozumný, chytrý, šikovný, některý divoký, ale to k tomu patří. Rodičům bych chtěla popřát hodně energie, hodně síly. Pevné nervy. No to je tak, pevné nervy, ty první třídy. A pamatujte si, vždycky si vzpomeňte na svoje léta, že vždycky to není o známkách, vždycky to není jenom o těch jedničkách, takže trošku bych se přimlouvala o schovývalost. Ale to už je na rodičích. Tak. A teďka nechám promluvit děti, nejdřív se nám asi představí, řeknou, kolik nám je roku a do jaké školy. Já jsem Natálka, je mi 6 roku a půjdu do Masaryčky. Já jsem Anička, je mi 6 roku a půjdu taky do Masaryčky. Jmenuji se Radim Kamená, je mi 6 roku a půjdu na Žižko. Jmenuji se Adam Horáček, je mi 6 roku a půjdu do školy na Žižko. Mě je Alen Kamenová, já jsem mě 6 roku, já jdu na Žižko. Já jsem Natálka, nevím, je mi 5 roku a půjdu Thank you.
Není nudno, a by bylo přírodně.
jak myšky. A protože Andulka už umí trošku číst, tak nám přečte název pohádky. Jak medovníček chtěl být muzikantem. Tak. Paní pohádky, nebo aspoň půlku pohádky. Vy? Se určitě pochlubila. Mám taky. No, tak jo, takže jo. Tak je paráda. Zalece mě. Zalece mě zámek, na něm zlatá pán. A v ní zlatou láska, hlídá jí zlá stán. Honza svou stán zabil, princeznu si vzal a na se stal Honzi zlatém zámku král. Jablko.
jídlo? Ryba. Fish. Prase. Pig. Kráva. Cow. Opice. Monkey. Žirafa. Zebra. Barvičky. Oranžová. Orange. Zelená. Green. Černá. Black. Červená. Red. Ahoj. Hello. Ano. Yes. Ne. Ne. Prosím. Please. Chlapec. Boy. Dívka. Girl. Napočíte nám od jedničky do desítky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. What's your name? My name's Sam. Znáte, musíte složit nějakou zkoušku, takovou mateřskou maturitu. Tak tam máte nějaké smajlíky, tak si budete vytahovat nějaké otázky. Pojď k maturitě. Tak, Alinko, pojď k maturitě, pojď. Tak, uvidíme, co jsi naučila. Všetky pomůžem. Neboj se. Pohádkové bytosti říkej dvojici k pohádkovým bytostem. Přemíle a Rukumuka. Rumcajs a Maka. Maženka a Děniček. Motýl Emanuel a Maková. Špejbl a Hurvínek. Bob a Bobek. To bude stačit, no, ale umí to taky. Tak další máme má trošku malinký zádrhel, ještě v tom češtině, ale ona dotrénuje ve škole. Ale úžasná, jinak je jasná. Jmenuji dny v týdnu, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Jaké máme čtyřiroční období? Jaro, léto, podzim, zima. A umíš jmenovat 12 měsíců v roce? Leden, duben, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, srpen, září, říjen, listopad, prosinec. Ještě nám řekni, co je víkend, který dny? Sobota, neděle. A co o víkendu děláme? Chodíme do školky, nebo do školky? Jsme. Doma. Tak, výborně. Výborně. Jaká z nás zvířátka v zoologické zahradě? Lev, tygr, žirafa, slon, opice. A na poli nám běhá která zvířátka? Zajíc. A král. V lese potkáme koho? Divoký prasek. Dobře. A co má třeba babička v klívku doma? A co má, na dvoře babička? Co mají? Salám, to taky může mít na dvoře. Výborně, výborně. Tak na dvoře, taky si mám nějaké otázky. Pojď. Jdeš úplně tak, jako neboj se. Tak procvičuj kopaky. Velký a suchý a ano, zavřený nebo otevřený. Zdravý. Zdravý nebo je. Opak je zdravého. Nemocný. Má krátký nebo je. Den a světlo a ráno a ano, daleko nebo? Výborně, taky dále. Maturantko. Znáš mláďátka od kravičky? Zlátko. Kozička má? Zlátko. Pejsek má? Štěňátko. Kočička? Kočátko. Prasátko? Zlátko. Ovečka? Štěňátko. A kůň? Výborně, tak krásně. Úplně to samé jako předtím, když na to zkoušíte. Vy? Tak,
Jak se jmenuje naše město, ve kterém bydlíme? Kdy tu bydlíš? To je stát. A město, ve kterém bydlíme? A bydlíš ty? No, proto. A máme památky v Kutné hoře? Víš nějaké? Jak se jmenují? Dneska se podělí. Dobře. Uznáme, že jo? Perfektní. Volně. Teď ještě tvary. Tak, děti, co mám? Červený. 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 Krůž. Žlutý. Zelený. Modrý. Výborně. Znám všechno. A na závěr našeho rozloučení se s váma se všema rozloučí Radimír Kaminář s krásnou písničkou. Pojď nám víš, 10 malých černoušků mělo rádo mě. Jeden se z nich ulízal, bylo jich 9. 9 malých černoušků mělo rádo rum. Jeden se z nich uhlubal, bylo jich 8. 8 malých černoušků stavilo si dům. Jeden spadl do manty, bylo jich 7. 7 to na medvěda, medvěd zpětno zruhal, zbyly jenom dva. Dva malí černovci pajdají zpětem, jeden se z nich pajdal, byl jenom jeden. Tak, my bychom se teďka s dětmi chtěli rozloučit malým dárečkem od mateřské školy. Popřát všem, abyste měli ve škole hodně, hodně úspěchů, samé krásné známky, hodnou paní učitelku, prima kamarády, aby to šlo úplně samo, anebo jenom abyste se na tom mrkli doma, to čtení, psaní, počítání. A doufáme, že na nás nezapomenete a že se na nás přijdete podívat třeba s prvním vysvědčením, anebo jen tak, když budete kolem. Za odměnu si tady vyberete bombíčko. Já se loučím teďka s Natálkou. Hodně, hodně prosím tě úspěchů. A jsi pořád tak šikovná. Tak krásná. A tak všechno, když to srovnáš v letě. Jo? Tak, pojď si vybrat bombíčko. Natálka, jdi si paní učitelce, tak se rozloučit. A ona ti dá nějaký dáreček. Tak, Anička taky. Hodně úspěchů, na ti to čtení a vůbec všechno jde úplně krásně. Když se bude jít zajímavá školská, tak vůbec jako bombičko. Natálka, já ještě hodně úspěchů, hodně kamarádů, hodně zdraví, prima teda školy, a vždy to šlo úplně sama. Tak nám budeš říkat úspěchy ve škole.